pátek 5. června se konal na stadionu ve Vratimově 7. ročník lehkoatletických závodů, ve kterých se utkali žáci 5 škol regionu Slezská brána. Na mladé borce čekalo několik disciplín. Ty za velmi teplého počasí důkladně prověřili jejich fyzickou přípravu. Mezi žáky velmi oblíbenému klání tradičně dominovaly běžecké tratě a tak se vedle skoku dalekého, hodu medicimbálem sváděly nejurputnější boje na běžeckém oválu, a to ve sprintu na 60 a 100 metrů, vytrvalostním běhu na 800 a 1500 metrů a královské disciplíně štafet na 4x400 metrů. Tak je to letos skoro jako vždycky a to je krása té tradice. A krása i toho, že se to pořád drží, že vlastně ti, kteří začínali našimi soutěžemi, tak si užili těch soutěží regionu Slezská brána téměř od první třídy až teď a už snad mají možná i k tomu regionku, k těm soutěžím, k těm ostatním školám a obcím o to větší vztah. Celý seriál soutěží nazvaný Olympiáda mládeže je pořádán za finanční podpory regionu Slezská brána, který věnuje na akce zaměřené na školou povinnou mládež nemalé finanční prostředky. Smysluplně využitý čas, mimo jiné, prohlubuje přátelství a vztahy mezi mladými obyvateli jednotlivých měst a obcí. Atletiku budu teďka za 2 měsíce dělat rok a tady tohle byla aspoň další zkušenost, další rady, jak to mám běžet. Podle mě byli dost silní soupeři a do poslední chvíle to vypadalo, že budeme druzí, ale teda Krista to dotáhla na první místo. Jenom to počasí mohlo být trošku větší zima, ale jinak to bylo úplně super. Po strhujícím finále štafety na 4x400 metrů následovalo zasloužené ocenění vítězů jednotlivých disciplín. V celkovém hodnocení si prvenství odnesla domácí základní škola na Datinské ulici. Jejíž žáci pod vedením paní učitelky Jany Bělkové obdrželi pohár z rukou předsedy regionu Slezská brána pana Petra Baďury. Z Vratimova Eva Ilková.